Takže zdravím všechny, já jsem Oki a vítám vás u nového videjka a tentokrát tu máme další videjko ze série klanové videjko, nebo klanové video a tentokrát tu konečně po více jak 2 měsících máme vyhranou war, po který byl strašná radost, všichni se strašně radovali, opravdu úplně neskutečný, to bylo úplně neskutečný. Protože když se teda podíváme ještě jednou, já nevím, vy to máte strašně rozmazaný, tak tady to je před 72 dny, jsme naposledy vyhráli Clan War, což je opravdu šílený. No a tak jsme teda včera vyhráli další war a já jsem za ty krásný útoky lidem slíbil, že je budu pouštět, ty trojhvězdičkový, nebo tříhvězdičkový aspoň teda. Tak jak vidíte, nás docela jakože nesundali. Nebo jako tak sundali, jenom ten hoříšek trošku vynechali. Tady jelo pár eteků. Tak budu pouštět jenom 3 hvězdičkový, ať opravdu to, anebo třeba ty 90%, nevím. Tak tady máme teda můj, to jsem si zase vybral. To byla Hogiáda, ale opravdu na slabou, narašovanou Town Hall 8, takže já to stlumím. Takže tohle asi nebudeme nějak moc komentovat, to bylo docela o ničem, takový, jenom že jsme prostě potřebovali hvězdy, tak jsem šel opravit, no. A toto byla jejich 4, to jako by jsem čekal něco silnějšího. Do War jsme teda dali i můj účet. Druhej, čuf Ogi. Tak tady máme sundaný teda na 3 hvězdičky od Foresta, to sundal. Taky Hogiáda, my když jsme se na to dívali live, tak jsme se jakože docela báli, protože to nevypadalo zrovna nejlíp. Takže 3 hvězdičky. Potom útočil Neymarko 513, jestli to dobře čtu. Neymarko 513 na takovou, nevím ani jestli novou, ale tak tamhle 8 vypadá docela rašla. Opravdu byla jasná 3 hvězdičková výhra. Tak, tohle by byl útok na 6, pak tu máme útok teda na 7 od trojky Serlafa, to taky nebylo na koho útočit. Tady na tuhle 7 šly snad 3 eteky a nikdo to nedal na 3 hvězdy, vždycky tam bylo nějakých 90%, 99%, tak Serlaf to teda napravil, úplně na pohodičku si to dal. Pak teda na 8 šel Honza. A taky krásný 3 hvězdičky. Tady je to jistota, opravdu. Tady je to jasnečka. Tak. Na 9 šel, mám pocit, že zase Honza.
Ano, další Honza. Úplně stejná armáda, tak si to pustíme opravdu rychle. Tohle byla devítka. Na desítku šel Parkour Master Junior s jeho druhým účtem. Já jsem se vůbec nedostal k útoku, protože tam vlastně tam hůl 3 a tady to byla, mám pocit, až tam dokonce tam hůl 5, takže na to jsem opravdu neměl šanci. Tady už není žádná defense, takže to bylo jistý. No a aby to nestačilo, tak minulou war jsme teda vyhráli a teď se podíváme na tuhle war. A mně se chtělo normálně, já jsem přišel na kleško ráno, mně se chtělo normálně brečet. Měli jsme nějakých už 35 hvězd, oni nějakých 37 asi. Prostě jsme prohrávali a jsem říkal, to je v prčici. A pak jsem se podíval, my jsme ještě u nich neměli zničený spotky, tím jsme nabrali hvězdy. No a podívejte se, je to opravdu nádhera, my už si jedeme na loot. A tady vlastně vidíte, že všechno je na 3 hvězdičky. Všechno je na 3 hvězdičky. A tady se pokusím dát ještě 3 na 3 hvězdy a 2 jednička, to už nikdo neopraví, to už nemáme šanci. A oni u nás můžou zničit ještě 5, takže to očekávám, že to ještě dají. Mě by možná mohli ještě dát na 3 hvězdy. A já to vidím na výhru teda. Končí to za 2,5 hodiny a ještě mi zbývá teda jeden etek. Máme maximální XPčka, že jo? Plus ještě těch 50 teďka bude. Snad teda já, ale tak tohle už snad nezakřiknu, to snad ani nejde. A tady vidíte těch 1165 XP z 3800, teďka bude dalších 150, to krásně farmíme. Opravdu, ten warlock už si čistíme, už chceme zamazat tady ty červený war a jedeme takový ty zelený teda. Jo, ještě musím napsat ať pozdraví do videjka, 14% dobrý, baterka žije, nebo žijeme. Pozdravte do videjka, už mi to tady vylejzá. Tak, podíváme se teda určitě na nějaký ty etiky zase. Opravdu jsem strašně nadšený, protože si vemte, že 45 hvězd je max. Je maximum, prostě víc dál to nejde. A my jich máme 42. Já si úplně pamatuju, jak jsme byli na místě toho minulého klanu. Měli jsme ještě méně hvězd. My jsme měli, třeba maximum bylo fakt těch 50, my jsme měli 40 hvězd a oni třeba 48, ten protější klan. My jsme byli tak naštvený, říkali jsme, to jsou takový frajeři a teďka se nám to konečně povedlo taky. Říkám, je to opravdu úžasný pocit tohle z toho, takže fakt se těším na další war, jestli to bude takhle. Bereme teda ty Town Hall 7 s drakiádama a proto vyhráváme, protože ty drakiády, to je opravdu klíč ke štěstí tohle. Takže zdraví Honza, do videjka, asi. A pustíme si teda ty ataky. Tak Freshly CZE. Šel na 10, ne, na 15, pardon, naše 14 na 15, to je úplně v pohodě. Takže tady zase, tady byl 5 drák, jakože oni měli klankásly docela dobře nadonatovaný. Dráček, ten byl dole hned. A bohužel, on teda tu Clan War pustil Parkour Master, já jsem se docela hněval, protože tam nedal tamhle sedmičky, ale nakonec to teda nějak vyšlo, takže jakože dobrý. Tak a já mizím na nabíječku, to je šílený, podívejte se na to. 5, 4. Já mám fakt šílený mobil, lidičky, to je úplně šílený, takže 3. Takže já se s vámi prozatím loučím, máte tady střih a ahoj. To je šílený, pane bože. Tak, jsem zpátky, mám pocit, jo, nabíjíme, v pohodě. Tak, skončili jsme teda u Freshlyho etiku. Takže to už je jasný.
Pak tu máme teda další etek od Fresleyho, jel na 14. Já se ještě podívám vůbec, jestli někdo zdravil, já teďka vůbec nevím, pozdravte Davide, ahoj, klame. Rohlík zdraví, opravdu má hrozně originální hlášky. Klanové pečivo zdraví, to je moc dobrý. Fandabu zdraví a Ogi natáčka, ano. Kuba zdraví, nemáte zapomenout dát like a odběr, takže fakt nezapomeňte. Je tu Ogi, ale nebude odepisovat. Takže tady to byly taky jasný čtyři hvězdy. To byly taky jasný tři hvězdičky. Pak tu máme útok opět od Honzy, nebo opět Vinný Bor od Honzy. Takže Honza, tři hvězdičky, výborné. Oh, někdo jede, Janžiška. Aha, my jsme mysleli, že už ani nepřijde. Takže pak tady byl útok od Eja 33. Opravdu Ejovi doporučuji používat ty lighting spely. Opravdu je to lepší a vyplatí se to. Mám pocit, že jsou i levnější. Pak tady je útok od Neymarka 513. Mimochodem Janžiška se teďka jede asi na loot, nebo aby vůbec dal etek. Taky dobrý etek, pak je to od Dýmara 3, nebo to je vlastně druhý účet Blacky Gamese. Takže tady byly už teďka jsou tady jasný tři hvězdy. Takže od Dýmara skvělá práce. Pak tu je teda zase Dýmadovo etek, to bude úplně to samý, úplně stejný princip. Tady to pár draků ubralo, ale jinak opravdu taky další skvělá drakiáda. já to nevidím. Hashtag Patrik SK dal tři hvězdičky. Tohle je hodně zajímavá army. Ta Valkyrie je tam, toho draka, co tam je v klanu, určitě nezabije. Já jsem to říkal, protože oni tam všude měli ty draky, to se dalo docela čekat. Tak, další tříhvězdičkový etek. Nebudeme si to pouštět celý. Pak tu je teda tří hvězdičku, je tak další, zase Neymarka, 513. Dominátor jel na co? Na šestku, naše šestka. To byla docela slušná tahle osmička už a taky vidíte, že se teda sundat drakama. Taky skvělý útok, už to má trošku grády, už to není tak jednoduchý, už to nejsou tamhle sedmičky. Opět etek Dominátora na pětku tentokrát, což se šel výš a viděl jsem tam taky tři hvězdičky. Tohle je dokonce tamhle 8 na maxu, kromě těch zdí, ty jsou úplně hnusný teda.
taky 3 hvězdičky, nádherný etek. Pak na 4 byl etek od dvojky, od naší dvojky, od Kuby. Skvělý. Pak tu máme etek parkour, ale tak on si to zaslouží. Za takovouhle krásnou hru ukážu útok opravdu všem. Je tak opravdu 2 hvězdičky, skvělý. Pak tu máme teda ještě jeden etek od něj. Taky pěkný etek. No a pak nahoře je moc pěkný etek od Maxíka. Já jsem chtěl jít na loot, protože už jsem jakože nic nemohl dát. Aha, co mi to seklo. Od Maxíka moc pěkný etek a já jsem tam dal. Já vám ukážu úplně šílený etek ode mě. Tak na tohle se teda podívám. Takže opravdu nádherný etek, nikdo by to asi nedal líp, to teďka co byli lidi v Clanvoru. No a pak tu byl etek ode mě, tady dole. Jel jsem teda GoWipe na takovouhle dost luxusní tamhle devítku. Dokážu říct snad i na maxu, krásný zdi už tam má, opravdu strašně silný. Jsem tam opravdu nehodil a drak se o všechno postaral, o všechny trupy, pak tu teda zbyla klínka a bylo po všem. Takže jsem chytal rage jako prase, opravdu strašný, strašný to bylo. No a teďka máme teda super full campy. Jdeme sundat tu trojku teda, jujuj, krásný trupy tam máme, opravdu krásný, takže jdeme na útok. Sundáme teda tu jednu jam bombu, snad to nebude vypadat jako, že mám pocnout. Jej, já o ní vůbec nevěděl, lidičky, opravdu. We'll be right back.
Takže to vypadá na dvě hvězdy. Ty brďo, snaha byla. Lepší etek než Parkour Master, mám pocit. Ten dal nějakých 50%. Takže hogové se vyplatí, ale bohužel to nestačilo a jde to po klínce, tak či teda. Takže dvě hvězdy. Aspoň bude procentuální damage, teda se navýší trošku, případně kdyby dorovnali, takže to bude lepší. Ale vypadá to dobře teda. Tak necháme teda toho dráčka doútočit. Tohle by bylo teda z klanového videa všechno, už jsme na půl hodině, pane bože, já nevím, já tam udělám nějaký timelapse, protože takhle dlouhý videjko asi snad nevydám. Já vím, že jsem dřív vydával, ale to bylo úplně něco jiného, to jsem se s tím tak nepohrál. Takže jestli chci, aby tohle videjko vyšlo, což teda chci, tak to trošku ukrátím. Každopádně, já si na vás těším zase u dalšího videjka. Pokud se vám tohle videjko líbilo, můžete zanechat like, určitě za náma přijďte do klanu, už dáváme docela fakt luxusní klanvory. Potřebujeme pomoc od silných hráčů i od slabých, od Townhall sedmiček s drakama. No, já se na vás teda těším u další videa. Mějte se krásně a čus!